Můžete se projít přes ten Karlův most, pokud chcete. Jo, to je na tom trhu. No, to je na ty restice. To je starý poster. Tak to je škála. Obchodnímu domu to dáme, co tam mají dobrý. A tady za to je. Netiskne to. Ano, dobře, vidíte, jak jste šikovná. Budete-li chtít, můžete se otáčet, dívat se dokola, seznamovat se s tím okolím. My jsme někde na náměstí, že? Ano. Nahoře lítají ptáci, je to fakt? Nebo se mi to zdá? Ty se pořádně... Jaký to je pocit být po první v životě ve virtuální realitě? Pěkný. A jinak, kdybyste chtěl, tak zase ukazováčkem už se můžete projít kolem dokola, protože ta věž má vyhlídky ze čtyř stran, tak můžete ukazováčkem se podívat i z dalších úhlů. Tak co říkáte na virtuální realitu? Má to ceru? Má. Tak jsme rádi. Jsme moc rádi.